Jak může mít tak rychlý reflexe? Prostě ale co mám dělat? Tak já už nechci. Dámy a pánové, mentální zhroucení je někde tady, řekněme. Já jsem zhruba někde tady, jsem těsně před mentálním zhroucením. Já jsem Jump off the Bridge natáčel dvakrát, dohromady asi 4 hodiny. Ani jednou se mi neuložil záznam, takže jsem křičel doopravdy jenom do monitoru jako idiot. Pojďme to změnit, teďko budu do monitoru křičet jako idiot a vy se na to budete koukat, co vy na to. Tato hra, mohrem, posledně dostala demonetize. Posledně naprosto úspěšně dostala demonetize z toho důvodu, že jo, evidentně lidi navádím k tomu, aby skočili z mostu, protože by jinak neměli tušení, že je to něco, co lidi zabíjí, ale já jsem je k tomu navedl, takže mám žlutý dolárek. Jinak samozřejmě ty 4 hodiny ztraceného záznamu, já jsem tam vůbec nerageoval, jo, já nevím, jestli mě znáte, ale vy víte, že já prostě nerageu. Každopádně tady musíme porazit toho velblouda, co plive kebab a musíme na něj třikrát hodit takhle kopí, jo, protože kopí, on je na ně alergický, zapomněl si vzít zirtek, takže vlastně teďko může umřít takhle to alergie. Super, já mu to hodil přímo před ksicht a ještě jsem zemřel. Skvělý. Dohromady, teďko vidíte, že to je čtvrtá smrt. V těch playthrough předtím se mi podařilo nakumulovat, já nevím, přes 1500 smrtí možná. Něco takového, jo. Jak říkám, nerageoval jsem vůbec, jako fakt, jako mě se to ani trochu nedotklo. To je fakt těžký sarkazmus, já fakt jako, já jsem měl seriózní pochyby o tom životě. Tenhle level, než jsem ho dal poprvé, tak mi trval třeba půl hodiny. Co je definitivně pro vás teďko výhoda, že uvidíte člověka, který na týhle hře strávil jako fakt zbytečně moc času a už ví, jak být opatrnej. A ví, jak zabít draka. A konečně se můžu zabít. Super. Dobře, tady máme další level, kde je tato velice nenápadná cedulka. OK, tato cedulka nemá za účelem vůbec nic zlýho. Jenom vás zastřelit, protože je to tak, je to zločinec. Chci vás prostě zastřelit. Já opravdu ani nevím, jak se tenhle ten level dávat. Mně přijde, že vy musíte vyskočit přesně v ten moment, kdy ona po vás vystřelí, a to je jako jediný, na co jsem přišel, ale nevím, nic dalšího jsem neobjevil. Prostě spáchám sebevraždu. To je fakt velice easy level. Tenhle level je trochu peklo. Vidíte toho týpka tam napravo, jo, toho, co jak tam dělá angličáky a jak se říká ty věci, kdy tleskáte nad hlavu. A můj bože, já jsem úplně mimo, jsem nad kafe. Sorry guys, je ráno, OK. Každopádně to je náš archnemesis pro tady ten level. Dobře, pojďme nahoru a uvidíme, jak on na to reaguje. Dobře, vezmeme si sekeru, protože mám takový divný podezření, že se nám bude hodit. To veveruška to myslí velice agresivně. OK, týpeček si vzal dvě sekery, tak nějak s nima leze na vrchol tohohle stromku. Dobře, oh my god, OK. Kámo, nikdy bych, já popravdě nevím, jestli se s tím ořechom vůbec musím bránit, jo. Já vím, že musím, ale já se nedokážu bát ořechů, jo, sorry pane veve. Já tyhle hře tak nesnáším, že tady není nic jako checkpointy, vy tady prostě Vy můžete všechno udělat správně, ale pak vás něco prostě na náhodu může zabít, jo. Já jsem tak jako spozoroval z těch stovek smrtí, který jsem tady zažil. Tak to je to, že tohle hra je náhodně generovaná. Podívejte se na ten strom, jo. Já teďko to restartuju po každý a po každý je trochu jiný. Každý level je po každý trochu jiný a stejně tak všechny projektily lítají po každý jinak. Takže vám se vlastně jako by nikdy nestane, že byste něco odehráli dvakrát stejně a dvakrát to dopadlo stejně. Je to fakt skvělá hra, rozhodně u ní nepřicházím o nervy, udržuju si u ní jako svoji sanity úplně bez problému. Tak pojď ty šmejde. A ne! Já byl kámo milimetr od něj! Ach jo! Dobrý, to je v pohodě, já mám fakt nervy z ocele, ono to vypadá, že já rageu a já se to snažím dělat jenom pro video. To ví přece každej. Víte, tahle hra vám ukáže, co je to doopravdová zoufalost, protože vy víte, že všechno děláte správně, jo, vy prostě víte, že jste neudělali nic špatně, že to prostě nešlo udělat líp, a přesto jste prohráli a nemůžete se tomu nějak bránit, jo, to je ta velice zábavná čest. Dobře, teďka musím počkat, než on tady všechny vyplive a zemři! Uří se mu hlavu, to je tak skvělý. Dobře, tahle ta část mi přijde taková zbytečně agresivní, jo, vy musíte brát sekery a házet je do tohohle stromu, abyste je pokácali pod panem Rambem, který evidentně se rozhodl, že je naprostý totální hyperpsychopat a donutí prostě vás trpět. Každopádně potom, když ten strom pokácíte, tak vám stačí takhle uhnout sekeře a jste úplně v pohodě. Holy shit, mě se to povedlo na poprvý. já předtím jsem na tom strávil třeba půl hodiny, jako několikrát. Každopádně jo, teďko... O ne, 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 já jsem si zlomil nohu, prosím skoč dolů. Tohle jsem předtím nestalo, prosím, to zvládneš, kámo, chceš jenom skočit z mostu. Oh yes, ok.
Dobře, teď tady máme můj asi nejoblíbenější level, co se týče kreativity. Teďka musíme bojovat s pánem času, s Time Wizardem, který vás promění na starýho týpečka, který skoro vůbec neumí skákat a začne tancovat. Tenhle ten boss fight, je to boss fight, mimochodem nutno říct, mi fakt trvalo jako dlouho, než jsem vůbec přišel na to, co musím dělat. Já vám to ukážu, vydržte. Mimochodem ty zvuky na začátku, mě se na to neptejte, ok? Mě se na to neptejte, já v tom nemám prsty ani nic jiného, na rozdíl od Time Wizarda, úchyl jeden, úchylnej. Dobře, teďka on tady hází tyhle ty srpy a vy ty srpy musíte schodit, ok, to je váš goal, a hodit je na něj. On jich hodí prostě pár. Musíte mu prostě hodit tři srpy do ksichtu, trvalo mi to celou věčnost, než jsem to dal, ale dal jsem to dvakrát a myslím si, že není problém, abych to zvládnul po třetí, i jako stařík. Jeden, druhý, ok. Ty hodiny tam je to načasování. Načasování. Prosím, zabijte mě někdo už jako fakt ale rychle, protože já tohle utrpení, já už to nechci zažívat moc díl než tohle. Jako třeba ještě půl hodiny přežiju, ale prosím, už to ukončete. OK, druhý. Super, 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 boink. OK. Ne! Jeden život měl. Já už nechci poslouchat jeho orgasmický vzdechání, mě to fakt jako, mě to nedělá dobře. Ne z žádných konkrétních důvodů, prostě obecně, zdravotně. OK, teď mi to tam stačí literally do nísa hodit po něm. Yes, ale zemřel teď. Vůbec mě to nezajímá, já jsem mrtvej, kámo, chápeš, jsem skočil z mostu. Jo, každopádně, máme další level, porazili jsme Time Wizarda. Tady v tom levelu ale je problém toho, že jsme pořád starý. My jsme pořád malinký starý a náš výskok zahrnuje to, že... Mimochodem, proč moje nohy vypadají jako takový ty skákací chůdy, jako, no rozhodně... Kudo toho neskáču vysoko. Dobře, tady v tom levelu je hromada kovbojů, sojbojů, který po nás prostě jednoduše střílej. Oni nestřílejí ani po nás, oni já nevím, tohle je prostě training practice, nevím co přesně, jejich jako endgame. Proč prostě tady střílej takhle moc jako šaškové, ale vy se musíte zkrátka jednoduše vyhnout jejich kulkám. Což doopravdy jo, jako já to chápu, že si chcete vyhnout jejich kulkám, jo, podívejte se na ně. Já nevím, jak byste se cítili, kdyby vás trefili jejich kulky, já bych se cítil blbě. Proto mě žádná jejich kulka netrefí, já už jako, ne tohle. Bude dobrý. The Time Wizard. Já jsem psychicky mohnu v pořádku, jakoby na mě to nemá žádný projev, jako na mě se tyhle věci nepodepisují, což je strašně super. Já bych hrozně jako nerad, kdyby tyhle ty věci mě nějak ovlivňovaly, ale jo, jak říkám, já jsem na tohle docela imunní. Každopádně, hej, jsme dole, nice! Už jsem zase mladý a můžu přeskakovat takovýhle velký zdi, který jsem předtím přeskakovat nemohl. Díky, kámo. Hej, kámo, prosím tě, jen si tohleto rychle vezmi a běž. Děkuju. Konečně jsem se mohl zabít. OK, tenhle level je můj asi nejméně oblíbený, protože tenhle level je čistě náhodně generovaný. Pamatujete si ten level, jak tam běhala hromada bizonů a páchala sebevraždy se mnou, skákala do vody, dobře. Teď tady máme tohohle Reverse Wizarda, který z nějakého důvodu se rozhodl, že ty bizony vytáhne z té vody zpátky. Vy musíte přeskákat po jejich zádech tak, abyste spadli do té vody, ale nedej bože, jestli se dotknete jejich hlavy, nebo jestli se dotknete jejich krku, nebo čehokoliv vlastně jinýho, tak je to velký špatný, ok. Tenhle level jsem popravdě, ten level, u kterého jsem asi rageoval úplně nejvíc, protože je fakt jako čistě náhodný. On není nikdy stejný, nikdy tam neběží stejný, takže vy se nemůžete naučit jak běhat, vy prostě jenom skáčete a doufáte, že jednou vám to vyjde. O! Bog! Kámo! Ježiš, já mám takovou, já mám nové husinu, já mám ráz po zádech z toho, jak mám štěstí. Každopádně, hele, máme tady prakticky finální level, tohle dá se říct, že je finální level. Mě osobně trvalo třeba jako hodinu, než jsem se na ně dostal, ale už jsme tady teďko za 15 minut. Sorry, kámo, vím, že chceš z nějakého důvodu za každou cenu zemřít, ale já jsem hladovej. Pokud mi dáš pizzu, tak ti nechám projít. Kámo, já chci projít, já nemám pizzu, nech mě skočit, zabij mě. Ach jo. Dobře, nechtěl mě tam pustit, fajn. Musíme do mě stát. OK, tady jsou ještě dveře, tady si můžeme projít. Co je v prvních dveřích? A smrt. Smrt je v prvních dveřích.
je strašně baví přestírat, jakože jsem to nevěděl. Jo, o, cože? Smrt? I had no idea. Jak je to možné? Dobře, ve druhých dveřích, co je ve druhých dveřích? Je tady takovej podivnej týpek, mistrká pusu, teda ruku do pusy. Je to drifter. Přič ke mně, jakmile se jednou prokážeš nevyhnutelných zdních hrách. Cokoliv to znamená. A pak tady máme nepohyblivé prase. Začínám podezřívat, že jsem z betonu. To je popravdě asi ta nejvíc normální věc, jakou jsem dneska slyšel. Víte to, že jste dáme a pánové. OK, musíme jednomu týpečkovi přinést pizzu, takže hádám, že Amigos bude nejlepší místo kam jít. Tady ještě hospoda, je tady kavárna. Okay, pojďme do Amigos pizzerie. A dobrý den, optimista. Objednal jsem si jídlo před 4 roky, vím, že to bude stát za to čekání. Pesimista, objednal jsem si jídlo před 4 roky, nebude to stát za to čekání. Víš, oba jste idioti, nemáte čekat 4 roky na jídlo, to nedělá žádný normální člověk. Tohle je Chester, Chester smrdíš, čau. A Luigi, dobrý den. Pizza jasně, jenom je v mrazáku. Mám nějakou mozzarellu, co se mi zasekla v bezpečnostním systému, takže hodně štěstí. S tím tě nepomůžu. Dobře, díky, jdem do mrazáku. Dámy a pánové, tohle je mrazák, vítejte v mrazáku. Mrazák je místo, kde lítají jakýsi divný zelený sponky, které když se dotknete, tak vidíte ty fialové věci na zemi, tak změní směr všech spajků, které jsou na zemi. No, to jsou nějaký mražounci. A za další proletí v security systému šipečka, která vás zabije. Třeba takhle. Takhle. Boink. OK. Chápete ten princip. OK. Tenhle level jsem, já ani nechci. Víte, já mám, ze spousty tady těch míst mám jako seriózní PTSD. Prostě já jsem si ty levely prošel fakt mockrát. Jako zbytečně mockrát, víckrát než by je měl hrát každý, jako kdokoliv, jako. Takže pro mě to je prostě, je to pro mě jako dost osobní, no, tohle. Hopla, mám pizzu, haha, max čus. OK, sorry, já fakt působím, že mi hrabe, ale já jsem úplně v pořádku, já jsem stabilní člověk mentálně, mě 4 hodiny hraní nějaký rejžovací hry nerozhodí, pro mě to není jako... Nemáš pizzu, ty afroblbečku, vypadni! Sorry, fakt jsem v klidu, přestaň na mě strkat. Sorry bráško, nemůžu tě nechat projít, pokud nezískáš plišovýho medvěda pro mě, teda to není pro mě, je to pro mojí ségru brácho! Tak jo, hele dobře, donesu ti tvýho plišovýho medvídka, pokud přiznáš, že je pro tebe a budeš ho objímat nohama při spaní. Sorry, to bylo opět možná trošku přes čáru, každopádně jdeme tomuhle týpečkovi vyhrát jeho plišovýho medvěda, máme tady Skip Boys Arkádu. Já mám asi, že bych na tuhle hru mohl fakt dělat speedrun s tím, kolikrát už jsem to dohrál. Chceš tohle plišovýho medvídka? Řeknu ti, co musíš udělat. Musíš vypnout tu rozbitou arkádovou mašinu pro naše opraváře, já ti to dám zadarmo. OK, dobrý den, pane opravář. Ty, příliš nebezpečný. Nebezpečný, co by se ti mohlo stát v arkádový mašině. Je to fakt zvláštní svět této hry, popravdě. Jo, dobře, musíme tady dostat nahoru a vidíte ten zelený vypínač tam. Jo, toho se musíme dotknout svým sebou. Každopádně nebezpečný to tady není. Není, nemůžete tady skoro ani zemřít, jako pravdu, ty kuličky, co tady padají okolo, jsou jenom takový jako distractions, bych řekl. Nesmíte si to prostě všímat, jo, oni vám nic prostě neudělají. Každopádně, prosím, ať tady nic nepadá a bum, vypnu to. Easy peasy, bugs, čus, strašně jednoduchý. Ty jsi to spravil? Jak? OK, dej mi plšivého medvídka a adios, amigos. Že jsem v tom fakt nějaký dobrý, já si nemůžu pomoct, ale jako fakt bych nečekal, že jako na potřetí to dohraju za takovou krátkou chvíli. Tady máš odleť do vesmíru, Max čus. Typek číslo 3, sorry kámo, nemůžu tě nechat projít, skočit z mostu, zatímco se mám, jakož se mi škrábe v krku, kež bych měl mokalaté. Ok, jo, dobře, donesu ti tvoje mokalaté, ty blbečku. Tak jo, jdeme do Hypo, pořádnej ripov Starbucksu, já miluju kafe. Já naprosto chápu, že ho škrábe v krku, než dostane svoje mokalaté, to je naprosto pořádko, hele, pojďme rozlejit všechny kafe. Takhle se mi to líbí. Barista, mokalaté. Nemůžu najít svoje kávový fazole v sklepě, ale když je pro mě dostaneš, udělám ti tvoje latéčko, dobře. Jo, tam nahoře jsou jakýsi divný kreatury, ke kterým, já víte co, jak mě možná radši ani nebudu chodit. Pojďme rovnou do sklepa. Tenhle sklep, to je normální sklep, máte doma určitě taky takovýhle sklep. Není na něm nic nezvyklýho, doufám, že v něm taky hraje varhanová kostelní hudba. Každopádně tady vpravo dole, já nevím, jestli to vidíte, ale jsou tam fazolky. Fazolky, který potřebujeme, fazolečky, mám pocit, že jsme někomu šáhli na fazolky a to jsme definitivně neměli a já popravdě, já jsem už zapomněl, jak se tenhle ten level má hrát, každopádně takhle ne, takhle definitivně ne. Jo, já jsem tady objevil nějaký cesty, vím, že jsem to vyřešil dvakrát, tenhle level, a vyřešil jsem ho pokaždý jinak, ten týpek je fakt rychlej, ale má fakt zvláštní pohybový čísla, on když jde přímo za váma, tak mi přijde mnohem rychlejší, vy nesmíte dělat jako chyby v pohybu, no. Jo, teďka už
jsem podělaný, teďko už mu nemůžu utíct jako nijak prostě, teďko už to jako nejde prostě no. Je tam, je to faraon, já nevím, prostě přijde mi strašně moc jako faraon, nej mi moje fazole, nikdy, jsou to moje fazole ty, zrůdo. Ok, teď jsem na dobrý cestě, teď jsem fakt na dobrý cestě, teď jsem utekl jako hrozně daleko. O, dámy a pánové, vidíte to, bog, moje fazole, nečum, dej mi moje latéčko, jo, dobrý, moka, no, moka větší než já, víš co, rozleju vám kafe. A víte co, že mám tak blbej den, tak já jdu rozlejt kafe i tobě taky rozleju kafe a tobě taky koslivče a tobě, ne. Jo, fakt divná hudba v té kavárně, ale jsem rád, že jsme to zvládli, můžeme donést nespokojený týpečkovi, jo, kavčo. Hello, here you go, a rozplynul se, nádhera, ještě tady jeden, sorry brácho, nemůžu tě nechat skočit z tohohle mostu, musím nejdřív přestat kouřit, kež bych měl nějakou nikotinovou náplast, abych mohl začít. Dobře, víš co, kámo, já ti donesu nikotinovou náplast. Já už jako kecám, jdu se zabít. Proč se tohle nepočítá jako skočení z mostu? Teď jako jsem spáchal sebevraždu, to jako někomu nestačí. Každopádně, dámy a pánové, teďko mám pocit, že bych měl jít do tohohle toho levelu, OK? Vypadá to, že jsem se prokázal. Jasně. Má pro mě nikotinovou pásku, jenom musím splnit zrcadlový levely. Ale popravdě to je strašně, to je jako relativně easy věc, ty zrcadlový levely. Ne, absolutně jako nejtěžší věc, kterou jsem tady našel. Je tady za prvý sexy pub, kde je vysílání o novým ještěřím prezidentovi, normálka. Je tady hromada lidí, kteří mají zajímavý keci. Je tady barman, který řekl, že by mi dal něco k pití, ale ještě to programátoři nenaprogramovali, což mimochodem je krásná jako debata. Je tady jakýsi proslov, ve kterém bohužel nejde mluvit, ale můžete aspoň přestírat, tady mluvíte. Dámy a pánové, jste ve hře, která je pravděpodobně satanovým dílem. Je to nejspíš ta nejhorší hra, jaká kdy spatřila světlo tohohle světa. A doufám, že všichni zemřete. Děkuji za pozornost. Naschledanou. Jo, v hospodě není žádný level, ale pak je tady fun mall, který má 4 patra. Na druhém patře se můžete převlíkat, můžete si změnit oblečení, jo. Na modrý, fialový, na růžový. Tak cute. Každopádně tady tenhle ten divný prodavač, který popravdě vypadá jako něco z mých nočních můr, jako fakt hodně. Už byl ten prodavač fakt jako z toho mám hodně divný pocit, hodně divný pocit. Ale dámy a pánové, ve třetím patře je věc, na který jsem z těch 4 hodin strávil možná dobrý 2. OK, je to takovej halloweenský level. Je fakt totální peklo, ale ukážu vám ho asi až po těch zrcadlových, protože chci mít prvně popravdě tenhle level dodělaný, vrátit se sem můžu kdykoliv a ukázat vám to. Nenech se srazit autem, dobrý, je to všechno dobrý. Potom co tohle to prase, to nejspíš to prase vyřešíme tím halloweenským levelem. To si myslím, že bude ten problém, ale teďko je na čase jít do zrcadlových levelů. Dobrý den, pane Drifter, ok, ale pojďme, potřebujeme donést tomu týpkovi nikotinovou pásku, dobře. Tady to jsou zrcadlový levely, takže v momentě, kdy něco hodíte takhle na jednu stranu, tak to přiletí z druhé strany a zpátky. Máme tady hromadu bumerangu, který musíme házet tak, abychom... Je to fakt bizarní level, jo, abychom na nich mohli vyskočit a odrazit se o ně a prostě posunout se tím dál, jo. Já upřímně jako moc nevím, jak vám tenhle level vysvětlit. Hrál jsem ho fakt dost dlouho. A to je jako všechno, co vám k tomu můžu říct. Nejvíc tady tomu levelu se mi osvědčila taktika tohoto zvládnout a nezabít se, jo, to je celý prostě. To všechno o timingu a o nezabíjení se, to je, nevím, jsem to už zmiňoval, ale je to o timingu a o nezabíjení se. OK, poslední jump po druhý. Wow, yes baby! Level číslo 2. OK, tenhle ten si popravdě, ježiš, ten byl, ne, to je tak pitomej level tohle, ale jako dámy a pánové, vy nemáte ani jako představu, jak moc pitomej, dobře. Sem se dostat je celkem jednoduchý, tady máte 4 bumeranky, vy je musíte vyhodit do různých úrovní, tak abyste ve finále, abyste rozkákali až na to políčko tam nahoře. Nemůžete tam hodit ten 4. bumerang, protože ten budete potřebovat. Vy nemáte to tušení, jak dlouho mi trvalo tohle. Okay, myslím, že teď musím vyskočit. OK, tohle bude hyper těžký jump. To zvládnem. OK, přemýšlím, jestli tohle ten bumerang vůbec potřebuju, sakra. Já jako teď to bych mohl přeskočit tohle, ne? Yes! Sorry, já vím, že to hodně prožívám, ale já to tak doopravdy cítím. Každopádně přemýšlím, jak mám udělat tohle ten level. Myslím si, že tady budu muset trošku vyskočit a hodit to tak, aby mi to... OK, teď jsem měl jenom jeden pokus, bohužel, protože... OK, jeden pokus znova. Kámo, pog! Dobře, tohle je poslední místo.
kde to musím nepokazit. A myslím si, že to udělám takhle. Ha! Dej mi moji nikotinovou pásku, motherfucker! Děkuju všem za pozornost, bylo to s váma super, už vás nikdy nikoho nechci vidět, chci dokončit tenhle ten level, máš svůj nikotinovou pásku, mazej, schoř, uuuuj, yes boy! Ten level, který jsem vám chtěl ukázat, tady v tom fun mallu zábavným obchodňáku, jo, naprosto velice zábavné. Na třetím patře jsou tady tyhle ty halloweenské dveře a na tomhle jsem strávil doopravdy většinu času, ok? Tohle je level, kde zombíci lezou ze země, máte tady jakousi palici, kterou můžete mlátit. Je tady tenhle ten ďábel, já, víte co, já ten level restartuju, jenom vám ukážu, co on dělá, ok? Protože chci, abyste, on po vás takhle lítá a střílí po vás takový zelený humusy. A já jsem strašně dlouho nevěděl, že on jde zabít. Vy když dobře namíříte pálkou a praštíte ho, tak vy ho můžete zabít. Ale to já jsem samozřejmě nevěděl většinu této hry. A v důsledku toho jsem se celý level snažil dokončit bez něj. Každopádně pojďme dál, jo. Tady máme hromadu dalších zombíků, který musíme zabít. Tady nevím, jestli musíme, jako ono. Já jsem osobně přesvědčený, že tady nemusíte zabíjet téměř nic v tomhle levelu. Vám jako prakticky stačí utíkat a jenom před sebe házet pálku. Pak je tady část, kdy musíte utíkat v vodě. Je tady mimik, čestka. Je tady další kostlivec. Jo, tady těch částí je fakt hodně. Každá z nich mi trvala jako fakt celou věčnost, než jsem se přes ní dostal. Tady věcem víceméně jenom utíkám. Ježišmarja, tak jsem měl štěstí. Ty zombíci mimochodem po každý vylejzej úplně jinou rychlostí. Pak je tady další kostlivec. Jo, ty zombíci po každý vylejzej s úplně jinou rychlostí, takže proto je s tím trošku problém pracovat. Tady občas vás zabijou a občas ne. Ok, pojďme, já to zkusím projít. Já si nejsem opravdu jistý, že jsem tenhle level někdy už prošel. Mám pocit ale, že po každý jsem se dostal až ke konci a tam jsem potom zemřel na něco strašně, ale neuvěřitelně stupidního. No, teďko prostě se zombíci vyrojili pro změnu zase rychle a u tohohle levelu jsem fakt přicházel o nervy. Nejhorší je, že vy ani tenhle ten level nemusíte dělat, jako abyste dokončili hru. Ten level tady jen tak jako na trigger, když ho objevíte, abyste ho museli udělat. Právě ono se z něj nejde nějak dostat. Ok. Kam mě to ještě zavede? Ne! Ne! Jak může mít tak rychlý reflexe? Sorry, ne, já jsem v pohodě, já jsem fakt v pohodě. Ok. Už nejci! Ale zabil jsem toho Švejda, jenom vzal mě sebou do hrobu, ha, takže. Kamo, jak, ale teď já můžu mít půl vteřinu na to, abych cokoliv udělal, prosím. To je super, já cítím emoce, já se cítím naživu. Já fakt, tahle hra je pro mě dobrá. Já si myslím, že každý by se to měl at some point zahrát, tohle typ hry. Prostě, ale co mám dělat? Kamo, on instantně, on mě vidí a úplně mě naejmuje jak největší čubina. Yes! Oh, můj bože, já udělal progres, dámy a pánové, já tomu nemůžu uvěřit. Ok, ok, teď je tady ještě další tenhle typek, to je v pohodě, to je tutoriál. Ne, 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 ne! Pog! Kámo, co je tady dál, prosím, ať už je to konec. Yes, já můžu skočit z mostu! Holy, jo, aha, ježišmarja, já jsem vzpomínám, dámy a pánové, já jsem se sem už dostal, ok, tohle je level, který už jsem, ježišmarja, jo, teď tady přijde teprve to pravý peklo, teď je tady třeba 10 levelů, ježiš, já jsem úplně zapomněl na to, co tady je, ne, tohle je strašně easy, jo, tohle je bezhlavej rytíř, který tady prostě dělá bordel do té doby, než vy můžete tady skočit z mostu bezpečně. A pak je tady čarodějniční level, který, jo, vy prostě nemáte jinou možnost než get out, nebyly čarodějnice. A tohle popravdě, že já mám z toho seriózní jako vietnamský flashbacky na tohleto. Je tady v podstatě to, co jste tam zažívali předtím, jenom tady skáčou žaby a je to fakt jako heavy schnitzel. Tohle jsem se snažil hrát taky, prostě fakt půl hodiny minimálně a jestli mám být jako zcela upřímnej, tak tohle definitivně nehodlám znovu absolvovat, protože v tom nevidím. Tohle level se nedá vyhrát reálně, já jsem to hrál třeba hodinu a neubral jsem jediný život. Takže jo, myslím si, že jste viděli všechno, co já jsem schopnej fyzicky zahrát z této hry Jump of the Bridge. Já se nejspíš jdu právě skočit z mostu, tohle je dost pravděpodobně poslední video na tomto kanále. Takže jo, moc ocením, když dáte palec hore. Jak říkám, tohle je můj konec. Mějte se krásně, zatím čahoj.